Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a tohle video bude jako každý rok touto dobou po Vánocích, co jsem dostala k Vánocům. Už se omlouvám, že se tady asi bude hejbat stromeček, protože jsem chtěla, aby byl v záběru a líp to nastvednou mám. První věc, co vám tady ukážu, jsem absolutně nečekala. Fakt jsem seděla na Štědrý den pod tím stromečkem a jenom jsem tak koukala, protože já jsem si to ani nepřála, jako samozřejmě, že jsem si to přála, protože kdo by si tohle nepřál, ale nikdy jsem jako o tom nemluvila, že bych to chtěla k Vánocům, ale taky protože mi odchází notebook, tak jsem dostala. Dostala jsem MacBook, já jsem byla tak strašně v šoku, protože jsem to absolutně, ale absolutně nečekala. Já jsem ani netušila, že dostanu jako notebook na to, že dostanu MacBook, takže a ještě ta barva, nádherný. Takže se těším i, že se budu učit, protože to funguje samozřejmě úplně jinak. Potom jsem dostala tohle, čím si teď kontakty svítím, aby to bylo líp osvětlený. Tohle je světlo a tady s držátkem na mobil. A protože teď hodně natáčím na TikTok, tak z tohohle mám strašnou radost, protože a kdybyste věděli, jak jsem předtím dávala mobil, aby to byl dobrý úhel. Konec, takže jsem dostala tady světlo s tím držákem na mobil a má to, strašně sílu, protože jsem nemocná, ale ještě mám strašnou radost, protože to má studený světlo a pak to má teplejší světlo a pak to má úplně jako žlutý nejteplejší světlo, takže takhle tři různý osvětlení si tam můžu nastavit, takže skvělý úplně. Dostala jsem čtyřikrát tady ty tělový spray vonavý od Ariany Grande. Jedno je klasický Ari, potom tady mám Moonlight, potom Sweet Like Candy a Thank You Next. Já miluji se vonět a doma je mi líto se vonět nějakým parfémem dražším, takže tohle je úplně přesně něco pro mě. Oh. To Moonlight voní strašně krásně. Potom tady mám dva dárky, které jsem dostala do domácnosti. To jsem strašně potřebovala, protože můj už odchází klasický ruční mixer. A potom dárek, který jsem se ani nepřála, ale... nebo takhle, přála jsem si to, ale nikomu jsem to neřekla. Nakonec jsem to dostala, je rýžovar, ale dá se tam dělat. Teda samozřejmě rýže, potom se tam dá dělat ovesná kaše, pomalé vaření, luštěniny, napářeno prostě, ale z toho mám strašnou radost. Tak další, co tady mám, jsou rtěnky od značky Yves Rocher. Nádherný barvičky, tohle je klasická nude a tohle je taková nádherná fialová barvička. Vůbec nevysušují, ty rty jsou takový krásně měkký a prostě krémový. Potom tady mám další kosmetiku, mám tady tělový scrub, který vypadá teda strašně krásně, píšou tady Amethyst Body Scrub, Coconut and Moonflower, jsem na to strašně zvědavá, těším se na to. Potom tady mám další dárek, na který jsem zvědavá, nikdy jsem to nepoužívala. Jsou to tady ty jakoby ručníčky, které vám mají odlíčit make-up a stačí jenom namočit. Když někdo víte, na jaký bázi tohle funguje, tak mi určitě napište dolů do komentářů. Potom tady mám takový krásný relaxační set, je tady maska na spaní, nějaký uklidňující esenciální olejček z levandulí a potom ještě taky nějaká svíčka s uklidňující vůní a s potřebou uklidnit, takže potom jsem dostala nádherný parfém. Nevím, co v tom je, ale tak strašně krásně to voní a hlavně to vydrží, jo. Vydrží vám to strašně dlouho. Tak a dál tady máme asi už jenom oblečení. Dostala jsem tady ty nádherný trenýrky na spaní, ty jsou pak boží. Potom tady mám takový krásný kroplej svetřík, ale je zároveň takhle oversize a je to krásná barva. A v té samé barvě jsem dostala taky tohohle kulíška. Tohle se k sobě tak strašně hodí. A já se těším, až si to vezmu do bundy, kterou vám za chvíli ukážu, protože to je takový kabát. Jakoby bunda, ale střih to má jako kabát a dají se tomu odepnout rukávy. Takže na jaro si to můžu udělat jako vestičku a tohle si myslím, že k tomu bude vypadat strašně hezky. Potom tady mám tyhle ty punčošky a černý s puntíkama. Mně se tyhle ty strašně líbí. Takže se těším, až už si je vezmu. Tak, a bundu, který jsem před chvílí mluvila. Má úplně nádhernou čokoládovou barvičku s takovýma zlatýma detailama a právě se tomu dají odevnout ty rukávy, jak jsem vám říkala. A hlavně je strašně teplá a dá se prát, protože já mám teď teplý jenom dlouhý takový kabát.
který nosím pořád, ale ten se nedá prát, takže jsem ráda, že mám a bundu, kterou můžu umazat a můžu ji vyprat. Pak tady mám tři další svetříky, jeden je takovej roláček bílej, slabší, ale nádherný. Což tam je? Jo, prosím. Potom tady mám takovejhle teplejší, teda hodně. Má na sobě takhle srdíčka a je duhovej. Zase takový oversize. Posledně je takhle krémovej s hnědýma vzorama, zase je to roláček. Potom tady ještě tahám, tak ono to není making, ono to je spíš takový oversized tričko, trošku silnější. A v takovýhle krásný tělový až do růžová barvě. A na rukávách to má tyhle ty krajkový detaily. Vypadá to hrozně pěkně. Potom jako každý rok, to už mám s mamkou tradici, jsem dostala spodní prádlo od Victoria's Secret. Já z nich jsem vždycky strašně nadšená. Mám tady tyhle ty nádherný, jsou tak strašně krásné. To je krajkový, černý, další jsou takovýhle brazilky, zase černý s krajkama, nádherný jsou. Tak, potom tady mám zase dalšího kulíška, a za což jsem strašně ráda, protože já jsem si kulíšek fakt strašně dlouho nekoupila a potřebuju je, protože mi vždycky je zima. Dostala jsem tady ten setík kulíška a rukavice, krásná modrá barvička. A poslední dobou mám modrou barvu strašně ráda. Jsem tady dostala takovýhle silon. Měly by být teda nad kolena a mě to upřímně nikdy moc nedrželo, tak jsem zvědavá, jestli tyhle budou držet. Měla jsem ještě černý a to mě teda vůbec na těch stehnech nedrželo, tak uvidím. Potom jsem ještě dostala takovýhle krásný stříbrný náramek s perličkama. Tak a to už by bylo úplně všechno z dnešního videa. Určitě tady nemám všechno, něco jsem asi zase nechala u rodičů, ale všem moc děkuju za dárečky. Doufám, že jste si užili svátky. Napište mi dolů do komentářů, co jste dostali vy, co vám udělalo největší radost a já se budu těšit zase u dalšího videa. Ahoj!